6 byl tak laskav, že nám nejenom napsal předmluvu, ale dokonce pokřil knížku. Já jsem se ho chtěla zeptat, proč to vlastně udělal. Protože pro mě Emilia Benz je skutečně, a já to slovo nepoužívám moc často, zvlášť u lidí, který neznám osobně. Pro mě je to vzácná bytost. Skutečně mimořádná a vzácná. A jak říkám, pro mě tohle je prostě jako... Není to pro mě zdaleka běžný zážitek a běžný případ. Jak jste na ní přišel? No, odkaz na nějaké rozhovor mi poslal některý z mých klientů, takže jsem primárně musel překonat odpor, určitě tomu, že někdo mi tady něco jako podsouvá. Ale ku podivu, jaká si vnitřní vibrace, nějaký takový hlásek tam někde řekl, jako běž do toho, dej si to. Takže jsem ten rozhovor celý velice s narůstajícím nadšením vyslechl. A od té doby jí věnuju pozornost. A v čem vám přijde jiná, než že takových jako duchovních rádců, učitelů máme mraky? Jo. Já to mám tak, jako asi mnoho jiných lidí, že to, co vnímám z člověka, je primárně asi aura. To znamená jako komplexní výpověď, komplexní sdělení, který není jenom ve slovech, ale je v tom celém, v tom celém vyzařování, v tom celém obraze, který ten člověk pouští do prostoru. A pro mě, protože jsem terapeut a mám pozornost zaměřenou tak, že mě zajímá vždycky rozdíl mezi tím, co ten člověk vyzařuje do toho prostoru a mezi tím, co skutečně z něj vnímá. A tam vždycky, téměř ve všech případech, to není jednotné. Skoro vždycky je tam nějaký podvědomí, který něco tam straší a raší a vnitřní komentář, vnitřní dialog. To tam prostě je skoro vždycky. A u ní jsem to nezaznamenal. Pro mě ona je vlastně komplexní, jednotný tvor. Jako dítě, prostá, čirá, ale zároveň hluboká, velmi vědomá. Zajímalo by mě, čím všem si prošla, aby se k tomuhle tomu dostala. Ale ona konec konců o tom říká a já se přiznám, že si to dovedu představit, že takhle ona to má. No to někdy působí neuvěřitelně, že jo? To, co jako ona zažila nebo o čem mluví. Co si uvědomuje, aha, jo? Co si vlastně uvědomuje, protože spousta věcí disponujeme tím taky, ale máme to v nevědomí. Máme to někde jako skrytý, někde za prahem našeho vědomí, ale u ní je úžasný, jak s tím prahem dokáže vlastně pracovat a co všechno je schopná vzít do toho pole vědomí. A to tím mě teda fascinuje. Poslední otázka. Co se vám líbilo v té knižce, nebo co vás tam jako nejvíc nadchlo, jestli se to dá takhle říct? Primárně tam bylo několik tak silných témat, že se to takhle jednoduše říct nedá, ale pro mě asi největší revoluce, takhle jsem to nečet nikde vyjádřený, tento svět tvoříme my. A to ne v tom smyslu, jak už to dneska uvědomuje mnoho lidí, že si tvořím svůj život, tvořím si svoje naladění, tvořím si svoje vztahy, ale my ho tvoříme celý, kompletně i s tou hmotou. A samozřejmě, že tohle je představa, která mnoho lidí přivede do blázince. A tady je nějaká paní, která to v pohodě jaksi komunikuje s námi ostatními lidmi s rizikem, že tomu porozumí 4 lidi na planetě. Tak to, a potom jako terapeuta mě velmi zaujalo to, že ona říká, prostřednictvím toho anděla, to tam říká, že ten svět už je v takovém stavu, že se do něj nechtějí duše rodit. A ono to opravdu hrozí tím, že pokud se do něj nebudou rodit duše, tak ho obsadí automaty. Obsadí ho vlastně roboti. A proto vlastně běží ta transformace, aby znovu duše dostaly chuť do tohohle života a do tohohle prostoru, jo, do toho světa vstupovat. No, to je, já v tom vidím vlastně určitý druh naděje.